Takže ahoj! Zdravím všechny, kteří se dívají na tohle video. Já jsem Boleslav Bílý a vítejte u hry New Super Mario Bros. No, je to prostě, co bych tomu řekl, je to klasická Mariovka, příběh je takový, že prostě Mario a jeho princezna Peach se prostě jednoho dne procházeli, když v tom se nad zámkem nebo hradem objevil jakýsi bouřkový mrak, tak Mario to šel omrknout a princezu Peach mezi tím unesl Bowserův syn, Bowser Junior. To je ten hajzel, který se tam viděli předtím. Myslím si, že nemá smysl to nějak zdržovat a můžeme jít na to, jak se to ovládá. Tak, continue, nebo jak? Zetkem, Xkem, jo, výborně, takhle. Přiznám se, že jsem tu hru ještě nehrál, takže nevím, co mám od toho očekávat, ale je to prostě klasická Mariovka, tak... Ty doufám, že to neřve, já mám teďka mikrofon úplně až k obeči. Já mám teďka mikrofon úplně úst. Tak, šipkama je pohyb. Šipkama doleva a doprava je pohyb. Šipkou dolů se takhle skrčí Mario a Xkem je skok. Tak máte už prvního nepřítele, což je ten Goomba. A houba. Která našeho Maria takhle hezky zvětší, výborně. To je klasická bloky, který... Tyjo, ale vím, že to je taky časový limit, tyjo. Já vážně doufám, že to neřve víc než řvu já. Ta hra. Tak, tady je ta trubka. Kam pak vede? Asi nikam zřejmě. Asi je zřejmě ucpaná, asi to tam zřejmě... Teďka někdo... Tyjo, co pak to je? Ohohoho! Takový obrovský Mario, jo? Ho! Tak to je zajímavý, tohle. Tak tady samozřejmě se takhle uděláme cestu. A Mario už. Tak děkuji za zelený hubiček, ty dávají život navíc. Tak tohle bylo zajímavý. Tak, tady to asi nikomu nevede, nevadí. Koupa, pohodička. Opatrně, nesplňu ty díry, ty vole. Tak, koupu zabijeme, takhle hezky. Poznám ten krunýř. A tady už je konec. Tady, jinak tady, to je, co je dobrý, je, že tady dole vidíte, kolik vám z té úrovně ještě zbývá. A kolik jste už splnili. Ty vole, ale jestli to nějak řve, ta hra, já to mám slyšený tam potom, v tom Audacity, nebo v tom programu o asi 20-30 decibelů tu hru. Takže bych snad měl být slyšet líp než ta hra. Tak. Tady nějaký most zatím. Nebo jakoby na nějakou prostě úroveň 2. To bude možná, ano, jeskyně. Tak, stará doba, klasická hudba, výborně. Jo, escape se používá ta ohnivá rostlina. Výborně, to by bylo. O. Tady jsem si ještě všiml, že nějaká mince, tak můžu jít sem, pozor na ty gumby. Tak výborně, krásně ten Mario vyskočil z toho gumby. Výborně. Tak, pozor na toho kupu. A tady ty mince by si zvolně tak rád sebral. Já vím, že to moc jakoby nekomentuji, však se to omlouvám, ale... Jako potomně nechat se kousnout, zatím jsem nedostal ku podíl od někoho poškození. A to přijde, nebojte se, on to přijde. Třeba teďka... Jo, ten kruníč na to teďka krásně tady rozbil. Ale pozor na něj, protože kruníč je taky nebezpečný, tak vás může kousnout, nebo i zabít. A máme tady něco nového, což je ta platforma, která... se takhle očividně naklání a... můžete se před ní prostě se to překopit a spadnout dolů... vstříc smrti. Tam už je další masožavku. Dáli. O, to ještě pokračuje. A. Tak už nic. Tak, pozor na tu masožavku.
Výborně, checkpoint, děkuji. Další ohňa dostanu a to už mám. Takže už další tu ohňovou kytku nepotřebuju. Je tady kupa. No co bych to měl říct, je to prostě klasická Mariovka. Máme tady celkem tuším 80 úrovní a tuším, že 8 světů, takže každý ten svět má těch úrovní 10, to je takový docela hezký a přiměřený. Takže to je docela dlouhá hra, ale ne zase až tak dlouhá. Nicméně musím říct, že možná se ještě budu hlavně nespadnout tady dolů, to by byla katastrofa, jestli ještě budeme si tady něco mezi těmi bloky, něco důležitýho. No, asi není. Tak můžu jít dál. Tak. A je tady konec. Ano. Strhneme tady tu ošklivou pirátskou vlajku. Piráty nikdo nemá rád. Bartoš to je jenom feťák a vítač imigrantů. A ne, že by teda ostatní další poslanci na tom byli o moc líp. To jako opravdu ne. Tak pojď dál do další úrovně. 1-3. Tak. Jsou tady houby, které se takhle točí. A je to nějaká zřejmě trampolína. Tyjo, to je krásný. Zajímavý. Hop. Jo, to je ten plně takhle. Aha, jasně. Takže... Tady bych prostě své tu minci, tak výborně. A teďka prostě držet tlačítko doprava a doufat, že se dostanu až tam, kam potřebuju. Opatrně tady na tohleto. Říkám, tohleto už jsem dosud nehrál. Takže nevím, co o tom mám očekávat, ale zatím to vypadá docela dobře. Zatím to vypadá, že to bude přinejlepším stejně dobrý jako starý dobrý Super Mario World. A to mě opravdu těší. Tak tady ta houba takhle poskakuje, takže opatrně. Co pak bude tady? Nevím, nějaká další mince v tom otazníku, tak to asi nic. Jo, mám 8 životů, teď se tam podívat tamhle. A co pak dělá ten kruh? Jo, to jsou tady ty mince asi zmizí za chvíli, ne? Ty mince za chvíli zmizí tady ty mince, tady ty červený, že? Určitě se zmizely, protože už tam jakoby není takový to cvakání. Tak, tady konec. Tak. Ano, strhli jsem pirátskou vlajku, protože Bowser... Vy to nejde, tak Bowser je totiž členem strany pirátů, víte? Bowser členem strany pirátů a pomáhá tam tyhle Bartošovi a Michalkovi, Profantovi a kdokomu všemu ještě. Prostě tady přivážení imigrantů do České republiky. Migranty my tady nechceme. Táhni s nima do Afghánistánu, Bartoši. A Bowser ty taky. Tak. Hrad. Že by už první souboj s bossem. Jo, to je nehrou dolů. To je tuším, že kostlivec, který, ano, přesně tak. Tady ti kostlivci, to bylo už ve hře Super Mario World, ale tady ti kostlivci, když je zabijete, tak za chvilku zase vstanou. Musíte se být nějakým jiným způsobem, třeba o tou ohňovou rostlinou. A tak ne, tak za mnou určitě musou i oni. Bohužel. Další ohňovou rostlinu tu už nepotřebuji, tyjo. Už tady mám tady, v tom baru. Opatrně, tady na tohleto. Opravdu pozor tady, protože toto vás může stejno zabít ty bloky, když nás takhle rozmáčknou. Ano, přesně takto. No, nevadí, tu ohňovou rostlinu můžu získat tak znova, protože tady mám v tom slotu. Ale teďka nevím, jak se to přesně mačká. No, tak to byla první smrt, no. To se dá dělat. A to prostě hodně někdy stane. Nicméně... Tak výborně, hezky.
Nicméně musím říct, že... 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 Teď jsem si myslel, že používat tady ten slot. Cčkem zkusím. Shiftem, ctrl. Tak já nevím. Teď na to kašlu, teď na to vůbec není čas. Opatrujte na tohleto. Dobrý. Potom na toho kostlivce. Co mě znamená, jak říkám, já jsem tuto ruště nehal, takže nevím, jestli tady je už v tom, na té úrovni už boss fight. Jsou prostě souboj s bossem. Nebo jestli tady ještě, to ještě není. Jsou dveře, ne, nejsou. Co tady ta trubka, vede někam? A, vede, výborně. Jo, vede takhle, jako kanon, to je hezký. Asi tady bude boss, když tady ta ikonka toho Bowser Juniora. No ty vole, to zase bude. Jasně, to jsou jako spíš takový kanony. Ty vole, rychle než se zavře. Ty opatrně. Tak. Šipku, šipku nahoru jdeme do dveří a co tady bude? Souboj s Bowserem Juniorem. Ty hajze, nech mě bejt. Ach ne. Jo, musíte po něj takhle skákat. To je všechno? Vážně? Tak to nebylo vůbec těžký. Ale Bowser Jr. utekl. I s princeznou. A utekl do dalšího hradu, ty jo. Uložit, ano, samozřejmě. Ty, ale já opravdu doufám, že ta hra neřve. Nebo že ta hra neřve víc než já, protože kdyby mě ta hra prostě přerušila, tak to by bylo opravdu katastrofální. Tak, 1-4. Není to víc spíš 1-5, vzhledem k tomu, že tam bude hrát, no to je jedno. Bohužel jsem řešil o tu ohni rostlinu a... Dosud jsem nepřišel na to, jak se používá ten, i ten slot tady, tak ale teď už teď se mám, takže dobrý. Tak, mějte se jste vy debilní gumbové. Hop. No tak asi nic tady. Hop. Mini Mario, jo. To se mi moc nelíbí teda. Tak, tady na místnost, co pak tady bude? Doufám, že tady v té vodě nebudou takový ty ryby, tyvo, to by se mi vůbec nelíbilo. Vidím, že ale, tyjo, ale vidím, že malý Mario vyskočí docela vysoko, tyjo. To jako nežené, to se musí opravdu nechat. Na to, že to prostě trpasík, tak vyskočí docela vysoko. To mu to vyskočil i tamhle. Ale teďka si nejsem jistý, jestli jakoby teďka, jo, ale nemůžu někoho zabíjet, očivně. To je docela blbý. Ne, hobo, stůj, ach jo! Nevadí. Tak to je to, tady nejde nějak vyskočit. Výborně. Kupa je mrtvej. Poznám ten kruníř, ten vás může se na to zabít. Poznám ty gumby. Tak checkpoint, díky. Tuto dobu už jsem si severu, výborně. Mám jí. Jestli něco v té trubce není. Ale ne, kluci, písek! No to, vážně?
Ach jo! Jak se používá ten... Jak se používá... Tyka, mačka, různá tačítka, nebo... To se musí... Jo, takhle, musí tento kliknout myší. No ale halo, jako co s tím? Použil jsem to a ono nic. Nechápu. Jak to, že ten na to dostan, když jsem to použil? Že jich ji měl mít, já jsem prostě použil ten, tu věc v tom item slotu a nic. Ono opravdu nic. Prostě se nic toho nic, tak. Pryč s piráty, piráty v Česku nechceme. Já jsem přinesl akorát imigranty a drogy. S tím mají departuš někam. Ty co pak to tam je? Asi nic. Jo, ještě takhle. Omlouvám se za střih, ale byl jsem vyrušen. Nicméně, bez našeho otálení se můžeme vyhnout na úroveň 1.5. Co pak nás čeká tedy? Čekají nás trampolíny. Spoustu trampolín. A ohně a rostlina. Jo, takhle, on to jako vypadá na vás ze zora. Už to chápu. Už jsem si myslel, že tady že ty speciální se prostě nejsou. Tady možná šlo vyskočit trochu výš, ne? Jo. Musíte mačkat tlačítko S nebo X, jestli se myslí. Jedno z jsem mačkal oboje a fungovalo to. Tyjo, tam to dokonce přeskočit i přes tu trampolínu. To bych ani nečekal. Ale nebudu stěžovat, je to rozhodně dobrý. Tak. Jo, takový závaží hezky tady je. Patrně. Hop, hop, hop. Už jsme přibližně v polovině checkpoint. Ty, ale aby nakonec Mario taky nebyl členem strany pirátů, když tady prostě ty vole bere nějaký houbičky. To je taky takový Bartošovo oblíbený vetováníčko. Ale no tak. Set sakra pes. O, pozor. Výborně. Poté já nesítím tu a nechat se kusnout od tamtoho gumby, tak výborně. A tady už je konec. Tak. A tak to řečím, aby to nebylo ten, nebudu říkat nějaký poznámky o pirátech. Pokud se na tohoto vyrodí nějací voliči pirátů, tak asi to mohou dípat z dolů. Ale mě nezajímá, já prostě piráty nemám rád. Piráti prostě to jsou... Piráti to jsou prostě eurohujeři. A to ještě staví so. Tak, máme tady už ten hrad, tyjo. Už jsme tady. To je konec prvního světa. Co pak nás čeká tady v té úrovni? Jsme tady na hradě a je tady nějaké, je tady lano. Jsou tady ohňové koule, které na rozdíl od Super Mario World nemají obličej. Teď zmiňuji, že to lano, ačkoliv vyrobeno zřejmě... No prostě, že je to lano. Tak to je zajímavé, že to lano... Nehoří, přestože je takový sklávy, nebo nevím, jestli by začalo hořet, kdyby ho zapálila nějaká ta ohňová koule, ale... Nebudu to zkoušet radši, protože potom bych se tam neměl jak dostat. Ale ne, zase tady ty pohyblí boky a bodáky. Pozor na tohleto. Opatrně, co pak je tady v té... Jo, asi nic, a teďka musím ale počkat, protože tohoto opravdu nedám. Takže jsem tam také zdržel. Hra tady co zajímavá hudba. Ty vole, ne. No, tohoto není úplně sranda. A na konci nás čeká zase souboj s Bowserem juniorem. Pozor, ne s Bowserem seniorem, ale s Bowserem juniorem, což je jeho syn. Ano, Bowser má syna. Dokonce jich má celkem 7, tuším.
ale nejúžitějším z jeho synu je jeho prvorozený Bowser Junior. Kterého tady důchodce Bowser Senior poslal, aby unesl princezu Peach a my teďka musí zachraňovat. No ty vole, to zase bude něco. Ohnivou stranu už mám, takže nemusím, takže ji nemusím zvědět znova. Ona tak očině ta lana nehoří. Než bych si stěžoval, protože potom to bylo ještě těžší, ale... Tyjo, tady už to úplně je tak úplně jednoduchý. Na to, že to teprve první si tak to vypadá... Už docela obtížně, ale není to zase až tak obtížně, ještě to docela zvládám. Hop. Přece já už mám za sebou... Nedávno jsem opět hrál Super Mario World a dohrál jsem to celý. Tak bych neměl nějakou zkušenost. Tak, jsou tady velké dveře. A za nimi je Bowser Junior opět. Je, tak je nebo není? Neříkejte mi, že ani že tady bude Bowser Senior, ty vole. Jsou tady stochy velkýho Bowsera. A Bowser Junior, tak to je dobrý. O ne! Bowser Junior si nás povolal svýho taťku. Ne! Rychle aktivovat to tlačítko, rychle tlačítko. Výborně. Dobře, že tak ty hajzle. A samozřejmě to ještě není konec ani zdaleka. Bohužel. Ano. Bowser Junior bere princeznu Peach a utíká s ní do druhého světa. Který je nějaká egyptská poušť, takže asi zřejmě tady budeme i do nějakých pyramid. No to bude ještě zajímavý. Jsem zvědavý, jestli tady bude druhým bossem nějaký faraon. Mohlo by to být tak zajímavý něco takového. Nicméně vážní přátelé, to už bude asi pro tohoto video všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete hodit video palec nahoru a mimo kanál odběr. Dávám na svůj kanál různé věci, nejenom tady ty průchody z her, ale taky informativní věci. A dost zásadně a vážně informativní věci, které se netýkají mýho kanálu, ale týkají se prostě reálného života. Nicméně už bych to tady prostě ukončil. Mějte se hezky a Bůh vám žehnej. Ahoj.